Takže ahoj lidi, dneska tady máme video z Robloxu, tak bude to vlastně video z Adopt Me a teďka vám tady ukážu ten úplně nejlepší začátek v Adopt Me, co teďka můžete mít. Nebo ne, nebude to úplně jako nejlepší úplně na celém světě, ale to, co prostě já dokážu. Já si sem dám prostě nějaký datum narození, takže dám si sem tady 100. Si svoje narození. Nevím. Ne, aby to bylo, jakože mi je už 18, tak jakože jsem se narodila. Jakoby já vím, že můžu dát míň, ale tak dáme December 17 1999, takže by mi bylo 25 let. Nebo jakoby ještě by mi nebylo. Ne, bylo. Ještě by mi nebylo 26. Takže dáme si tam nějaký jméno, takže třeba Adopt Player 1, 2, 3 10. Dáme si ženské pohlaví a heslo tam dám si dám to klasický, normální. Takže teďka tak jsme takhle tady a skin si tady dělat nemusíme, protože ten skin si můžeme udělat normálně už rovnou v té hře. A já si jenom upravím ten debilní obličejek. Tak, najdeme si tady Adopt Me, a nebo jednoduše a přesněji si do hledáčku napíšeme Adopt Me. On tam teda teďka byl ten halloweenský update, akorát, že já jsem ho nenatáčela vůbec, ale budu si z toho dělat mega neon peta. Už mám vlastně na svém účtu 3 neon pety, už mi stačí udělat jenom jeden. Takže musíme si udělat nějaký, no jakoby můžeme si to nechat, že to třeba bude, anebo já si myslím, že jak bych se mohla jmenovat, třeba nevím, tak dám svoje reálné jméno, Anet plus Pet a uděláme si trošku jakoby takovej ten skin trošičku lepší, aby jsme jako nevypadali tak prostě divně. Ale já bych třeba udělala, že bychom jako si to udělali, aby jsme vypadali jako, že aby viděli na nás, že prostě jsme začátečníci a že se v tom ještě neumíme oblíkat, takže já bych dala nějaký úplně příšerný jako oblečení, nebo ne, doslova příšerný, ale já se možná nechám tady z toho, že to vypadá celkem jako příšerně. No nějaký třeba rozmazaný. Co tady je? Ne, to ne. To ne. Já třeba, no, to je perfektní. Černý, no, tady z toho určitě, doufám, že mě YouTube nezabanuje za tohle. Tady z toho úplně příšerný, tak to dáme. A nějaký vlásky si dáme. Já bych si normálně dala jako tu hlavu Hicks, ale musíme být jako začátečník, jo, takže tady jste jako dobrý začátek, že prostě si dáte nějaký jako věci na sebe, co by si dal nějaký noob, prostě, že oni budou vědět, že jste prostě noob a nic nemáte. Takže si vyberete nějaký roztomilý ksítíček. Já si vyberu nějaký prostě třeba tenhle, ten je hezký, ale hodí se k tomu prostě, já si tady uložím outfit. Já si všechno pojmenovávám hotovo, takže asi tak, no. Občas se mi třeba může stát, že prostě
Jo, občas se mi prostě může stát, ty vole, prostě se mi občas může stát, že prostě mě to odpojí, protože mám špatný připojení k internetu občas, no, protože máme tady pěkně s proměnutím na hovno internet. Když tak mikrofon mám úplně blízko u sebe, abyste mě slyšeli, protože vždycky prostě, když jsem něco natáčela, tak jsem ho měla tak kilometr od sebe a nešlo to vůbec nic slyšet, mi přišlo, ale nevadí. A my jdeme do nurserie, aby jsme si šli pro, jak se to jmenuje? Star Trek. Tak a potom, až budete mít nějak 350 bucksů, tak si můžete koupit to Cracked Egg. A ten Pet Egg, tak ten je za 600, ten je celkem drahý. A tady můžete plnit tasky prostě, tady třeba Complete a Need. Takže my teďka tady odejdeme z nurserie. A teďka tam je hodně těch updateů. Teďka moc nedoporučuji stavět v takových těch jako domečcích, v takových těch jakože typu estate a tak. Já bych vám spíš doporučila třeba ten tiny home a dělat to podle třeba Arisu nebo Monicily Place a tak. A dělat prostě tiny home, family home a maximálně ten... Ty vole, já zase zapomněla, jak se to jmenuje, Pizza Place, no. Prostě to bude asi lepší pro vás. A já nemám žádlo. Takže, teďka pro vás tip. Určitě si jídlo nekupujte, ale buď si trošku zainvestujte a kupte si za 250 těsto na pizzu, až budete mít 250 a vždycky si z toho můžete vzít prostě pizzu, anebo si tam prostě položte jako takhle jablíčko, to bude levnější, prostě si tam také položte a kupte asi za 2 koruny to jablíčko a budete prostě mít jablíčko. Nevím, jestli to funguje, myslím, že jo. A tady se vždycky naberte prostě vajíčka. Protože ono je to jako, že se to nesavene. Když se odpojíte, tak vám to zmizí, ale vždycky prostě, když přijdete, tak si to jídlo prostě takhle vemete tady. A vždycky, když prostě budete mít třeba úkol jako se vyspat, nebo třeba se jít najíst, nebo napít, tak nevím, proč jsem se najedla tady. Ale to je jedno. A spadl mi mikrofon. Tak prostě se víc vyplatí. Já jsem zase zapomněla, co jsem chtěla říct. To je jedno. Máme hatch and egg, takže teďka už tady máte více věcí. Takže my máme kočičku. Takže prostě, když budete mít třeba já už mám jako normálně třeba 14 000, jsem měla už i peněz, teďka mám asi 12 000, jsem trošku utratila. A ještě vám doporučuji, že když jste nemocní, tak určitě jakože nevyplatí se pořád chodit pořád do nemocnice, akorát, že teďka už to máte lepší, že prostě ten doktor srdíčko je hnedka tady a nemusíte chodit někam daleko, protože tady to je prostě už trošičku jiné a teďka mi telefon pořád tady pípá. A tady máme to jablíčko takhle. Healing Apple, prostě vy si to takhle naberete. A když jste nemocný, tak jenom takhle půjdete, taky se to jako nesejvuje, ale prostě jenom si to prostě tak sníte a jste zase vyléčený, to je hodně dobrý. A ještě vám doporučuji určitě nebýt rodič ze začátku, když chcete vydělat, ale být dítě, tím pádem budete mít 2x více úkolů a budete dostávat 2x více peněz. Takže určitě nechoďte do toho jakoby domu takhle pěšky, když nemáte vozidlo, ale dejte se reset, protože úkoly vám to nesebere, nic vám to nesebere, prostě se jenom teleportnete a všechno máte. Takže to je třeba dobrý, to používám, ale nikdy jsem to moc jako nevěděla, ale zjistila jsem to třeba jako pár měsíců zpátky. Já jsem to Adopt Me
jako poprvé zapla asi v roce 22, když jsem začala hrát Roblox. Ale prostě jednou jsem to zapla a už jsem to v životě nehrála. Třeba 2 roky, potom jsem to 2krát za sebou hrála, zase jsem to vypla. Ale teďka to hraju každý den. Já už tam jako v tady tom, tak mám jako 20 dní v kuse. Že já vždycky prostě, když se mi nechce to hrát, což já jsem vždycky to minimálně půl hodiny hrála, tak jsem prostě... Nevím, co jsem chtěla říct. Prostě jsem... A teďka vám to asi úplně zničí uši teďka, takže pozor! No, takže nevím zase, klasicky nevím, co mám říct, protože teďka odhalím to, že nemám scénář, prostě nepoužívám scénář, vůbec nepoužívám scénář, jo. A teďka jenom bych vám řekla, moc nedoporučuji tuhle dobu stavět, protože tady je ten update a nemáte tady to posouvání, jak tam máte prostě to posouvání jakože small, large a to bylo předtím a medium a to tam prostě bylo předtím a bylo to mega dobrý. Ale teďka to prostě jakoby, jak udělali ten update, tak to tam zapomněli dát, ale teďka na tom už prý pracujou, takže už to tam v příštích updatech budeme mít. A co je teďka dobré? Že tady je nový tady ta věc. Je tady nová. Tady ten pet pen, prostě zahrádka pro zvířátka a prostě takhle mnohem jednodušší si dělat neon a mega neon pety. Jak už jsem říkala na začátku, že si dělám z toho Halloweenu peta, si dělám, pardon, že se zasekávám, ale já prosím vám takovou vadu, pořád se zasekávám, když mluvím, protože vždycky zapomenu, co mám říct. Prostě také se mnohem snaží dělat ty neon pety a mega neon, protože tady to prostě nemusíte to dělat všechno sami po jednom petovi, ale tady můžete dát na 4 pety, takže to je akorát přesně. A my máme ještě jedno starter egg, takže uděláme starter egg a já jsem zase zapomněla, co jsem chtěla říct, když tak se omlouvám, že prostě hodně věcí začnu říkat a už to nedokončím, protože prostě jsem totálně tupá a prostě nedokážu si zapamatovat jednu věc, prostě co mám říct. Já nechápu, jak je možný, že natáčím, když vůbec neumím mluvit prostě před tou kamerou. Ještě taková třešnička na dortu. Já vždycky, opravdu vždycky, tak prostě jsem v tom videu mluvila jako největší queen prostě, já tam úplně mluvila. Takže dobrý den, dneska vás tady vítám u dnešního vlula. Prostě dneska tam mluvím úplně jak fifle na normální, úplně štětka tam mluvím úplně. Já nevím proč, ale já u všech starých videí mluvím úplně jak štětka, já úplně prostě. Tak je jako to není o moc lepší, jo, ale už mluvím aspoň normálně a jenom se u toho prostě zasekávám, no. Jenom mimochodem, moc bych vás poprosila, abyste se koukli na videjko, jmenuje se to Babička, natáčela jsem to už vlastně 3 roky zpátky s mojí sestřenicí, která už moc jako Roblox nehraje, jako takový ty moc to se mnou nenatáčí. Vlastně už poslední, co jsme spolu natáčeli, byl vánoční speciál. A mě strašně mrzí, že já to nikdy nemám stažený, protože mě smazali kanál. A já to nikdy neměla stažený, já lituju toho, že jsem nic neměla staženýho. Jenom kromě té babičky a věcí, co jsem natáčela normálně na počítači, tak mi to tam jako zůstalo, to jsem nevymazávala, ale strašně mě to mrzí, že jsem prostě tady se ztratila, strašně mě to mrzí, ale co se dá dělat, no. Snažím se to budovat znova, snažila jsem se ten
prostě nevím, prostě. Já tady spíš mluvím o mé minulosti s natáčením a s tím, jak jsem mluvila, než abych vám radila, co mám dělat. Co máte dělat. My si tady teďka koupíme bicycle, to je dobrý si koupit, protože prostě se to vyplatí, protože máte na čem jezdit, akorát, že já spíš používám takový brusle, který jsem ani nevím, kde dostávám, máme jakoby soupy, prostě jmenuje se to jako mejdlový a potom máme ještě takový svíticí a ty používám fakt jako nejvíc, protože se s tím dobře řídí a nemůžete z toho vyskočit, takže je to dobré, můžete u toho skákat a je to fakt dobrý. Takže to doporučuji a fakt doporučuji si koupit to vozidlo nebo něco prostě a za chvíli, až udělám tady, až prostě unhatchnu tady prostě tady to starter egg, tak půjdeme trošku tradeit, akorát, že teďka je problém. My potřebujeme aspoň jednoho neon peta, aby jsme mohli do trading serveru. Ale tady to je celkem, jako pro ty začátečníky celkem blbý, tady to mě celkem štve. Že já jsem prostě měla nový účet, jakoby, že jsem jakoby chtěla jít do jakoby trading serveru a ono mi to napsalo, že musím mít minimálně jednoho neon peta, nebo jsem ho musela mít v minulosti, abych tam mohla jít. A to mi přijde naprosto nesmyslný, protože jako ty lidi potřebujou tradit, prostě jako oni nic nezískají. Mně se třeba stalo, že já nevím, jak je to možný, ale já jsem prostě ztratila všechny pety. Já jsem neměla ani jednoho, já jsem měla jenom takového toho fejkovýho doga, prostě takového toho divného, kostkatýho, bílýho, kterýho máte jako, když nemáte žádnýho peta, abyste si mohli vydělávat. Takže teďka půjdeme tradeit, i když ještě nemám hačnuto. To zní divně. Hačnuto. Jo, tady z toho tak si dělám neon. Teda mega neon. Prosím. Já chci plus pet. A nevím, prostě. Jo, mohli jste vlastně využít toho, že teďka byl ten update, že jste nemuseli do těch petů dávat baxy, ale dávali jste do toho ty perníčky. Teda perníčky, ty vole, co to melu. Ty candy corny, co to meleš, a ne to. Candy corny. Tak, teďka my se tady vyspínkáme a starter egg trošku projedu se s ním na bicyklu. No, je celkem blbý teďka pro vás, že si musíte udělat aspoň jednoho neon peta. No, získat ho. Ono je to fakt blbý. Save to zebra. To zkusíme udělat. Saveneme zebru. A kde ty vole? Jo, takhle. Jo, free zebra. Tak to určitě tam. S proměnutím kašlu. Stylish shower, stylish bed, stylish TV, stylish coffee table, stylish desk, stylish sofa, stylish wardrobe, stylish sink, stylish counter, stylish cabinet, stylish nevadí, storage. No to, ty vole, to byl, tyjo, to byl edit. Já se omlouvám, jestli tady prostě jsem na vás moc rychlá prostě s tím mluvením, protože já mluvím rychlejš, než myslím. Omlouvám se. Já prostě musím. Tak a teďka prostě jedeme. Teďka, když máte úkol toho, že musíte jezdit, tak vám doporučuji normálně se neteleportovat domů, ale jet tam normálně nějakým autíčkem nebo bicyklem nebo něčím. Protože aspoň se vám splní ten jeden úkol, který prostě nemáte čas splnit. A já s tím neumím řídit. A já jsem to ještě nedořídila.
Tak ještě se projedeme. Pium, pium, pium. Tak jo, teďka když se podíváme do toho pet penu, tak teďka vlastně vidíme, že teďka když uděláme claim XP, tak oni vlastně jsou starší. A taky si můžete dělat ty neon pety. Mauska! To je pěkná. Já už ji jako mám, ale tako, no, nevadí mi to, jako, nevadí mi to. I'm hungry, nemůžu se z toho najíst. A škoda. Vykoupej se. Smrdíš. Myš smrdí. Takže teďka se prostě vykoupeme různě a vidíte, že hraju jenom chvilku, počkejte, já se kouknu, jak dlouho hraju. Hraju teprve? Jakože už hraju 21 minut. A za 20 minut si můžete vydělat 300 baxů, což je celkem slušný. A my si, když tak půjdeme do nurserie koupit... Co si tam budeme koupit? Cracket egg si tam půjdeme koupit. Já jsem chtěla říct cracket eggs. Eggs? Můj ex. I'm thirsty. I'm thirsty. Já se jdu nažrat. Vidíte, že se to hodí? Protože samozřejmě ty děti nemůžou žrat, že jo, tady z toho jídla pro psy. Teda pro psy, pro zvířata. Pardon. Mně přijde, že jako nenatáčím zase tak dlouho, ale už natáčím jakože 20 minut, tak to je celkem dost. Samozřejmě já to video jako sestříhám, ale to asi nepůjde, když já tady mluvím prostě. Tak to nepůjde, jakože teďka prostě bych tam dala střih a teďka najednou. A teďka prostě budu mluvit a teďka najednou. No a tady to prostě a teďka řeknu prostě. Jako. No tak tady to prostě teďka udělám tady to, teďka půjdu na záchod a teďka prostě jako jdu na záchod a teďka, no a teďka takhle jsme u tohohle a teďka prostě si kupujeme nový nurserie a teďka se koupeme. To by bylo hodně špatné, takže já si myslím, že to moc stříhat nebudu. Já si myslím, že když tady takhle hodně mluvím, tak to ani nevadí, že nebudu stříhat. Třeba teďka jsem tady ten kousíček mohla vystřihnout, takže teďka možná, třeba vám to někde zrychlím, třeba když budu něco vysvětlovat, něco nudného. A my se teďka teleportneme. Jo, taky jsem zapomněla říct, je dobré se takhle teleportovat. Jo, prostě, protože přece nebudete chodit přes celé to město do toho kempingu třeba, když se můžete teleportnout do toho obchůdku, tedy z toho na jídlo, takhle do supermarketu. A vlastně to máte hnedka vedle, že jo, takže to je jako jednodušší. A je to prostě jednodušší, takže jako kdo by to nedělal? Jo, přijdeme naprosto nesmyslný chodit do tady z toho šálku kávy nebo do té zmrzlinárny, to je tady úplně zbytečně, ale to vůbec nevadí. Aspoň je to tady zachovali, prostě jak to tady bylo několik let zpátky, protože já myslím, že Adoptomy začalo v roce 2016 nebo 17? 16, ne? No 17? Já nevím, to je jedno. Teďka tak, to prostě, jsem tady jako, že to je jako houpat, prostě, tady je to mega dobrý a prostě se houpete a prostě mega dobrý, teďka se prostě houpete a je to mega, prostě se houpete a prostě se houpete a prostě vám to nevadí a prostě jdete. Můžete tady skákat na trampolíně. Jo, potom ještě doporučuji, až budete mít neon peta, tak vám doporučuji, až budete na ten trading server, tak musíte jít jo, do tady z toho. To je prostě, že se tam jakoby uděláte, jakoby, jako když třeba děláte řidičák nebo něco, tak musíte udělat zkoušky, že jo? Tak tady prostě musíte udělat, jakoby, abyste dostali povolení k tradování ultra rare a legendary petů, aby oni věděli, že se nenecháte jen tak skemnout.
tak prostě musíte jít takhle sem a dostanete takový odznak, díky kterému můžete tradovat. A musíte tam splnit něco takového. No. A já vám ukážu správné odpovědi. Safety hub. Šafety, štafety, štafety. Já jsem místo safety vždycky říká štafety. Takže teďka tady vejdete a co tady dělá ten stejný agent, takže vy vlastně tady začnete a vás se tady ukáže prostě takhle vy, jakože my dream pet is Shadow Dragon, chci Shadow Dragona a někdo vám prostě řeknete, chcete za váš Frost Dragona Shadow Dragona a vy řeknete jako jo a teďka prostě Shadow Dragon, Frost Dragon. Já si myslím, že tady je safe. Toto je safe, ano. Toto je v pohodě, prostě to se vám nic nestane. Tak, prostě teďka tady vám někdo říká, našel jsem glitch, že prostě když mi dáš unicorna a já to akceptnu, tak prostě dostaneš robuxy, dostaneš 200 robuxů. A ty jakože OK, beru. A vy máte odpovědět, jestli je to scam, anebo jestli je to safe, jestli je to v pohodě. A tady to je jasný scam, protože on vám prostě žádný robuxy nedá. Žádný glitch takovýhle neexistuje. A teďka tady to. Hey, I am giving away my dog, do you want here for free? Jakože prostě chceš mýho doga? Jakože jo, chci. Jo, tady ho máš free. Tak když to někomu takhle normálně nabídnete, tak je to safe. Když to někomu nabídnete. Ale když to někdo po vás chce, tak je to scam. A tady si takhle vezmete tady ten odznáček. Máte odznak. Stop guiding. Prostě máte odznak. A teďka vlastně už můžete normálně tradovat ultra rare a legendary věci, protože by vám to jinak nepovolovalo kvůli tomu, že nemáte vlastně jakoby povolení, nebo jakoby řidičák, takzvaně řidičák na tradování. Takže vlastně průkaz na tradování. Takhle, ne žádný řidičák. Průkaz. Prostě průkaz na tradování. Žádný řidičák na tradování, prostě průkaz na tradování. Takže to je výborný. Jo, a teďka chceme do campsite, takže do kempingu. Takže my si vezmeme bicycle a teďka tak buď můžete udělat, že se teleportnete na... Jo, takže my to uděláme, že se teleportneme, takže my uděláme tady to. Kliknete tady na ten hambáč, tohle. Odejdete ze supermarketu a teďka běžíte. A nebo jedete. Tak jsem tady a teďka vy půjdete vlastně sem spát, tak dáme mousku sem a takhle sem se položím a prostě se vyspinkáte a potom tak vždycky po kempinku tak se musíte jít osprchovat, až se vám tam ukáže prostě kolonka, že se máte jako osprchovat, tak prostě tady jsou takhle 3 sprchy a tady je vždycky boj o ty sprchy. Takže to je výborný. Tady je vždycky boj o ty sprchy, akorát, že teďka nějak záhadně není. Tak. Vy se tak hezky vykoupete a vždycky je o to strašný boj. Takže vždycky musíte co nejrychleji kliknout, anebo počkat, než prostě všichni odejdou a vykoupat se. A nebo se vykoupat doma. Tak. Už máme pretínku. Pretín. Tak já se resetnu a portnu se domů
A pokud chcete mít nějaký jako lepší baráček, tak prostě můžete. Ale já si ho asi nechám takhle, ono to jako celkem jako je dostačující. Akorát, že tady teďka nemáte tu postýlku, takže já si ji tam dám. Pardon. Omlouvám se. Z celého srdce se omlouvám. Nechtěla jsem. Takže tady si tu postýlku nepotřebujeme. Takže my půjdeme takhle sem a tady si vybereme free postýlku a dáme si ji takhle sem. No, můžete si ji dát kamkoliv chcete. A nebo si můžete vybrat jakou hezčí. Tak. Dala jsem sem 2, protože když jste dítě a máte i nějaké zvířátko, tak prostě musíte vždycky čekat, než se to zvíře vyspí. A potom si teprve sednou vy a potom to zvíře musí čekat. Proč jsem se do toho lehla? Já nevím. What should we do? Jo, takže my se teďka koukneme na what should we do. Co si děláš? Co chceš? Mouse? Tady máte tady z toho, že si můžeš vybrat, takže si vyberu ty rosty. Už mi ubývají jablíčka. Tak já vám teďka ukážu něco. Takže vy tady vlastně máte papání a vy si tady takhle dole vyberete buď tady to pizza dough, jako těsto, nebo si můžete vybrat donuty, a nebo byste měli být apple pie. I have a pen. Ale ono z toho asi nejde jíst. No, ono to nejde jíst, no. Takže uděláme to takhle. Takže my si koupíme za 45 korun koblihu. A vidíte, že už máme 600. Takže celkem jde rychle, ne? Takže my si jdeme dolů a vybereme si tady donuty a položíme si je takhle, nevím proč na zem, ale to je jedno. Dáme si je takhle k tomu, aby jsme mohli jíst společně. A vždycky prostě si také můžete vzít donut, akorát, že se nesejvuje, ale prostě můžete si vzít donutík a prostě se najíst. Mňam. Ale já se teďka potřebuju napít a já nemám pití. Jak to uděláme? Uděláme to takto. První krok. Jděte do inventáře. Druhý krok. Klikněte na obrázek giftu, neboli prezentu, neboli dárečku. Kliknete na tento záhadný křížek v zeleném rámečku. Kliknete na co to milu. Kliknete na tvrdé E a S v zeleném rámečku. Toto vás sem. Takže já si myslím, že už jako bychom mohli skončit, jo? Už netačíme dlouho, takže dejte like, odběr a ahoj.